Slaňování z vrtulníku, střelba nebo odpálené dveře. I tak vypadá cvičení útvaru rychlého nasazení, kterého se zúčastnil ministr vnitra Jan Hamáček. U této příležitosti mimo jiné ocenil zasahující u přepadení banky v Příbrami. To je hlavní důvod, proč jsem dnes přijel navštívit útvar rychlého nasazení, protože jsem přijel poděkovat za ten profesionální zásah v Příbrami, protože opravdu to, co urna předvedla, byl špičkový zásah a zaplať pánbůh, všechno dopadlo dobře, pachatel byl zajištěn a nikomu se nic nestalo. Ministr také zdůraznil nutnost nákupu vrtulníku pro útvar rychlého nasazení. Urna potřebuje v případě nějakého nebezpečí a důvodu nasazení být připravena najednou jako jeden tým. A do těch současných vrtulníků se celý tým nevejde a ta příprava probíhá na několikrát. To jsme konec konců viděli na tom velkém cvičení v kongresovém centru v Praze, kdy tam ty vrtulníky nalétávaly několikrát. A to samozřejmě z těch taktických důvodů nevyhovuje. Takže potřebujeme stroj, který převeze celý ten zásahový tým, a to jsou vrtulníky té těžší kategorie. Takže my jsme se rozhodli, že dva koupíme, vláda to schválila, tento nákup, a teď tedy probíhá vytváření rodného listu zakázky a budou tedy osloveni výběrovým řízením, osloveni potenciální dodavatelé.